50 horizont váže levá 1, 100 pro brzdy pravou 2, levý 4 bordel. 10. 5, 4, 3, 2, 1, start, levá 3, full, drž, 50, horizont, váže levá 1, 100, probrzdi pravou 2, do levý 4, bordel, váže pravá 5, brzda, levá 9, kosa. 120 na šotolince. Na konci brzda pravá 9, kosa dál. 150. Levá 2. 30, pravá 4, 30, brzda levá 6, 20. Pravá 3 dlouhá, 50. Pravá 3, 200 a brzda levá 6. 120. Pravá 6. Na konci brzda levá 7 do lesa. Hned pravá 8. 10 výjezd, levá 5 lízdí strom. 100 horizont full. 200, levá 2, 100, brzda levá 4 v klidu kat, 50, levá 1 dolů, 300, levá 3 mínus, 200, brzda retardér vyber, 70, pravá 5, 30, levá 1, 20, brzda, retardér doprava, 20, pravá 2, do levý 3 povolí, utahne 6, 30, pravá 5, 50, bus stop doprava, výjezd gumy, 200, pravá 3, 30, levá 5, 30 po levu, přes horizont pravá 4, utáhne 6, 70 a brzda retardér vyber. Váže levá 6 delší, 50 a brzda levá 7, do pravý 8 krouží. 30, pravá 5, brzda 20, levá 6, na most v klidu. Na konci brzda levá 6, váže pravá 3, 30, pravá 4, 100, pravá 2, 200, levá 3 mínus, 100, levá 2, 250, na konci brzda levá 5, 30, pravá 6 ven, do pravý 6 kat, 100, a brzda levá 6, 120, pravá 2, 70, brzda pravá 6, 70, horizont hned levá 5, 120, levá 5, 70, pravá 3, 70, brzda levá 5 přes horizont, brzda 20, pravá 5, 50, retardér doprava v klidu rybník, 70, levá 6 široká, 70, pravá 3 přes úpánek drž, 250, brzda levá 5,
a 30, brzda pravá 6, krouží široká. 100. Levá 6, krouží široká. Znova 100. Pravá 4. 100. Levá 5. 70. Pravá 5. 20. Horizont full. 250. Pravá 3 minus, vidíš? 200. Probrzdi horizont středem, hned pravá 4, pozor. 150. Levá 2. 100. Pravá 3. 150. Brzda retardér, vyber. 50, pravá 4, drž, 70, horizont hned levá 3, drž a 70, brzda levá 7, odboč.